turnaj ještě utkávají, jsou u stolu, zahajuje Jack Lisovský. Frame číslo 11 začal. Od mikrofonu vás zdraví Tomáš Kejla. Společně se na... No, nádherná trefa hned na úvod. Robertson už v tomto směru hodně dospěl. Neil Robertson, one. Foul. Aj, aj, aj. Miss. Neil Robertson, no, foul. Nine. Jenom by to mělo dost síly. Akorát. Tak, z jiné koule. Bohužel. Balík zůstává pohromadě. Je tam dotek. Opět za pomoci stranové rotace. Se dokáže takto opravit. Nešťastné situace dokázal. Foul and miss. No, Robertson se s přehledem. Každopádně těžká zelená do středu. A středem kapsy. Skvělý před, nebo co bude dále dělat. Hezky se to rozjelo. 9-2. A víc ten náskok přes 50 bodů. Nic hrabiček. Se středem kapsy skvěle sehrané. Si myslím, že Lisovský už rád nepůjde. Pokusit rozehrát. 73. 91. Krásné vyčištění. To byl útok, ne, že ne. Proč? Šance pro Robertsona. Pět středem kapsy. Nine. Shit. Černá se dotýká mantinelu
ale netrefil to dobře. Tím v zápase nejvyšší náběh. Těžká červená, ale výborně. Ale. Tak těžká červená do rohu. Sice jiná, než plánoval, to je pravda, ale jak ta kontrola dopadla, zatím nevíme. Růžová se je, že to lepší. Předchozí záběr byl trošičku více. Příležitost dostal skvělou šanci. Neil Robson, 50, end frame. Další frame je u konce. Lisovský už nesmí prohrát ani jednou. Tentokrát trochu silní. Snaží se pokryt tu červenou, ale dá se to podle mě hrát bez té hnědé. Přesně. Správně. No tak. Spadne? Jo, spadla. Skvělá příležitost pro Robertsna. Budovat slušný náskok. Po rozstřelu by stačilo uhrát nějaké dvě červené. Jak ten rozstřel dopadne, dobře dopad, jsou obsazeny. Tak kam pak půjde. Je dobře rozestavený, těžší červená, vůbec si s tím nedělá starosti. Je dlouhé. Rovnou ideálně dvě červené koule. To asi nespadne. No, asi určitě ne. Neil Robson. Vyhrát nemůže. Tak se ten s modrou vyhrát nedá. To. To by mohlo vyjít, škoda. Ček Lisavský. Třeba jen škrtnout červenou, těsně mí. Zase těsně mimo. To je stejný střed. Thirty-three.
Přehození do pravé ruky a vedle. Spadlo to. No. 55 and the frame. Vyhraje Robertson, je to poslední frame zápasu. Lisovský využil dobře příležitost více otevřít. No, udržel bílou. Krásná, čistá trefa od Robertsona. To silnější. Hrávka směřovala na tuto červenou, kterou chtěl hrát samozřejmě. Nečekaná chyba. Leo Robertson. Ale tam prošel mezi těmi červenými. Dobře sehráno. A daří více než na bílou, soustředí na tu červenou, kterou odehrává. Další dlouhá koule od Robertsona. Kam se dostane černá koule, to je škoda. Ček Lisovský. Tam potom potřebuje chovat. Jack Lisovský, 41. Jestli by se nepovedlo zápas ukončit, to měla být dlouhá, dlouhé potopení červené koule. Najednou ne a ne, tu dlouhou kouli potopit. Hezky, Lisovský ukončuje frame. Nevadí. Dávat minimálně na růžovou do středu. Předem kapsy. Budete bílé. Přelíznuté. Bohužel. Tak co za šanci teď? Šlo to. Na svůj bod. Přeměřit to nějak nemůže. Bude to stačit? Ano. Nice. Z tu místa. Zase leží na mantinelu.
Tentokrát to trefil dobře. Poslední vel by tam byl. Pokusil se červené. Kam pak dojede bílá. Krásná modrá, teď jak to celé dopadne. No, dopadlo. Dobrá černá. Je tam, červená je v kapse. 59. 72. Červená zůstává na souboji s Neilem Robertsonem.